Vítejte u večerních zpráv. Z domova. Moje žena Elvíra leží již třetí týden na jednotce intenzivní péče v fakultní nemocnici na Bulovce. A teď příjemnější zpráva. Náš yorkshireský teriér Aník snědl novou edici Pedigree Pal ze světa. Nigerijský národ, ale hlavně početní kmen Hnabukut je v šoku. Prý se zde ukrývá terorista Usáma bin Ládin, a to přímo v centru Buše. Francouzský ministr spravedlnosti Jean-Yves Petit ztratil na náměstí v Dijonu klíče. Prosím všechny, kteří se včera okolo 22. hodiny vyskytovali poblíž, ať ho už buď kontaktují na telefonním čísle 785-4321-5 nebo později na e-mailu dijon@petitoviklice.fr. Fidel Castro včera navštívil Las Vegas, hrál na místních automatech, zkusil štěstí i v kasínu a neodolal ani partičce jménem Bridge. Vyhrál souboj v kostkách, jen mariáž mu stále nějak nejde. Zoologická zahrada v Kuala Lumpur má nový přírůstek. Stal se jim gorilý samec jménem Marula. Zvířeti se však jméno nelíbilo, a tak mu začali ošetřovatelé říkat Marin. To nepomohlo a tak zkusili mírnější Tudor. Ani třetí pokus nevyšel, a tak se na něj prostě vysrali. Z kultury. Na mezinárodní výstavě grafiky, kreseb a rytin v norském Bergenu získala nejvyšší ocenění cenu bratří Grimmů Holanďanka Van Pomelová s Van Somelovou za společné zátiší dvou Van. Druhé místo obsadil Angličan Colin Murphy za plyšovou lici Elzu. A třetí místo přiškla porota Japonci Sakatovi za kresbu čínské holubice. Cenu in memoriam pak získal Američan Michael Jackson za portrét taky šmouly. Krátce ze sportu. Basketbalisté prohráli, fotbalisté vyhráli, hokejisté nedohráli a házenkáři dnes nehráli. A jaké nás čeká počasí? Mírné přehánky, teploty okolo nuly, místy sníh, místy zase bez sněhu. Proudící čínský vítr nám přivane nejen kroupy, ale i rýži. Jako příloha se hodí například ke kumpau, výborné je taky chili con carne. Zprávy četl Míra Sosa.